Druhá disciplína casting sportu mužka dálka jednoruč se hází ze stejného pódia jako disciplína číslo 1. Muškařský prut pro tuto disciplínu může být dlouhý maximálně 3 metry, muškařský naviják je libovolný a musí pojmout střelné vlákno, celou muškařskou šňůru i s návazcem. Muškařská šňůra oranžové barvy minimální délky 13,5 metru a maximální váhy 38 gramů u všech mužských kategorií. Ženské kategorii mají stejnou minimální délku, ale maximální váha je 34 gramů. Návazec má minimální délku 180 cm a maximální délku 3 metry. Hodnotí se 2 nejdelší hody. 1 metr rovná se 1 bod a časový limit je 5 minut. Druhou disciplínou je mužka dálka. Je to volné pokračování disciplíny číslo 1, kde byla mužka na cíl a tohle je mužka do dálky. Základem této disciplíny je naučit dítě správně vodit prut s takzvaným dvojitým tahem, kdy už zapojujeme levou ruku. Vidíme, že při práci s prutem pracuje levá ruka. Zatáhne, vrátí, zatáhne, vrátí, zatáhne, vrátí, zatáhne, vrátí. A tohle se dítě musí naučit, protože základem je vodit rovně prut, což znamená, mám v ruce takové pomocné ukazovátko, vodění prutu je to, že musí chodit po jedné přímce. Děti nejčastěji dělají to, že ten prut vyklopí a dělají takzvaný oblouček. Tím tu šňůru dostávají buď před sebe, nebo takzvaně za sebe a s tou šňůrou se švihají. Pokud tento základ dítě opět nezvládne, nemůžeme pokračovat dál, protože to dítě by se naučilo zbytečné chyby a čím by bylo starší, tím horší je tyto chyby odstraňovat. Základní úchop prutu oproti disciplíně číslo 1 mužka terčet při mužce dálce je palec ne v ose prutu, tak jak to bylo při mužce skyš, dej ten palec nahoru, tak, kdy palcem tlačí do toho, aby trefoval terče, tak teď ten palec je z boku prutu a veškerý hod a tlak toho prutu jde přes tento kloup a zápěstí v této poloze daleko lépe pracuje, aby zvládalo odhod prutu. Základ toho vodění bylo, že ta šňůra nebyla celá vytažená z prutu a pokud dítě už zvládlo tyto základní kroky, že vodí celkem rovně tu šňůru a nepadá mu vepředu ani vzadu na zem, vytáhneme celou šňůru závodní před prut a závodník nebo dítě nám bude držet už v ruce jenom takzvanou hand šňůru, která je to vlasec o průměru 0,35 až 0,40 mm. Tato hand šňůra je dlouhá v jeho maximálním pohybovým rozsahem. Maximální pohybový rozsah dítěte je, když roztáhne ruce. Takže celá hand šňůra je vytažená přes celý prut plus na roztažení rukou. Předveď. Roztáhni ruce. Tak. Takhle by měla být dlouhá hand šňůra. Za hand šňůrou, která nám končí někde v těchto místech, následuje takzvané střelné vlákno, které je také z vlasce a na střelné vlákno používáme vlasec 0,22, 0,25. Jak máme tohle nachystáno, tak budeme teďka dbát na to, rozvod šňůru, aby opět nedocházelo k tomu, že prut povede křivě a bude zaklánět a předklánět prut. Stop. V této poloze toto je hraniční poloha, kde by měl prut skončit. Pokud ten prut půjde níž do této polohy, smyčka se nám bude otvírat. Hoď dopředu. Toto je opět hraniční poloha, aby nám prut se šňůrou vytvářeli co nejužší smyčku. Předveď. Zatáhne, vrátí. Zatáhne, vrátí. Pojďme. Zatáhne, vrátí. A tohle opakujeme vícekrát, aby se ten závodník
takzvaně zžil s prutem a se šňůrou, aby tu šňůru cítil, aby mu opravdu ta šňůra vepředu a vzadu nepadala na zem, protože tohle je základ pro odhození muškařské šňůry co do největší vzdálenosti. Další fázi nácviku mušky dálky je takzvaná odhodová fáze. Dítě narovná šňůru směrem za stůl, připraví se do odhodové pozice, ruce jsou spolu, váha těla, které je mírně prohnuté, je na pravé noze. Levá noha je prakticky volná, jenom opřená. Dítě pomalu táhne prut směrem dopředu, přenáší váhu na přední nohu a v této fázi dochází k tomu, že začíná pracovat zápěstí, překlápí prut, zatahuje zároveň levá ruka, což nazýváme roztržení, a celé tělo i ta noha pokračuje směrem dopředu. A vše musí proběhnout v jedné rovině a dbáme na to, aby dítě s prutem neudělalo oblouček. Pokud dítě zvládne všechny tyto kroky, které jsme předváděli, přicházíme k nácviku kompletního odhodu, kdy se šňůra minimálně jednou, dvakrát provede vzduchem. Dbáme na to, aby dítě vedlo prut rovně, neházelo ho obloučkem, nepřeklápělo vepředu, nezaklánělo. Vytvořilo takzvaně co nejužší smyčku, kterou odhodí před sebe do co největší vzdálenosti. Při letu smyčky často rozpoznáme chyby, kterých se děti dopouští, jako jak jsem se už zmínil, zaklonění prutu, předklonění prutu, brzké zatažení levou rukou, pozdní zatažení levou rukou, anebo takzvané hození handšňůry do oček prutu. A teď vám předvedeme druhý typ hodu do dálky muškařským prutem, což je takzvaný čelní styl. Závodník nedostává levou ruku vůbec za osu těla, pravá ruka zůstává na úrovni hlavy, předveď, a přenáší tak samo. Tělo je mírně prohnuté, váha na zadní noze, při pohybu dopředu, při zatažení pojď, přenáší váhu na přední nohu a prut zůstává ve správné poloze. Pojďme dozadu, ruka zůstává vedle hlavy a dopředu vytrčuje směrem nahoru. A následuje odhod. Dbáme na to, aby se prut pohyboval ve výseči na ciferníku mezi 10. a 2. hodinou. Pokud ten prut bude klesat vepředu po 10. hodinu a vzadu klesat po 2. hodinu, smyčka se nám bude otvírat a nikdy nám nepoletí v úzké smyčce, aby odletěla co nejdál. Vážení přátelé, trenéři, muška dálka je jedna z nejnáročnějších disciplín na koordinaci pohybu. Nespěchejte na děti v tréninku, začněte trénovat s lehčími pruty, které jsou pro tyto děti ovladatelnější. Buďte trpěliví a tvrdý trénink přinese v budoucnu ovoce v tom, že tu disciplínu děti zvládnou.